Další ročník Parkfestu v Ašských sadech míru se konal v sobotu 22. srpna 2015. Akce, podpořená z rozpočtu města částkou 80 000 korun, měla oživit park zážitků. Čtyři kapely se v průběhu večera vystřídaly na dvou pódiích. Jako první vystoupil po 6. hodině večerní místní interpret Nick. Velké části návštěvníků již známý hudebník rozezněl své nástroje na terase letní kavárny. Spíše poslechové vystoupení vystřídala energická německá kapela Rumors of Riot. Mladí hudebníci, sbírající zkušenosti, se nezalekli velkého pódia ani poloprázdného hlediště. Tvrdší styl byl oceněn potleskem, avšak většina lidí, zdálo se, stále dávala přednost občerstvení u baru. Největší úspěch sklidila na Parkfestu nadžezlá kapela PR. Skvělí muzikanti a charismatická zpěvačka s charakteristickým hlasem bavili plnou terasu místní kavárny. Písně byly zahrané s precizností a přestože byly převzaté, otisk vlastního pojetí písně dodával vystoupení více přesvědčivosti. Vynucení přídavku se tak dalo očekávat. Poslední kapelou, která se chystala na velkém pódiu, byly The Drain z Prahy. Garážovka s dobrým zvukem a štiplavým vokálem ukázala, že i v Čechách lze znít nečesky. Image rekreačních uživatelů omamných látek dobarvila kompaktní vystoupení kapely. Příjemné počasí a atmosféra udrželi v sadech míru návštěvníky i na místní DJ, kteří hráli na závěr jednodenního festivalu. Park zážitků ke konci prázdnin dostal svého jména.